Ahoj děti. Na konci strany 14 je čtvrté cvičení, což je slovní úloha, kterou si vyřešíme společně. Pojďme si přečíst zadání úlohy. přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Zadání slovní úlohy. Na osách je znázorněno, kolik let je babičce a Petrovi. Okolik let je Petr mladší než babička? No, takže údaje, doslovní úlohy, nejsou napsané v zadání, ale tady v tom grafickém znázornění. Takže po deseti, sto, a to jsou roky. Takže babička, 10, 20, třicet, čtyřicet, padesát. Babičce 60. šedesát. Zapíšeme... Petr 10. Zapíšeme. A teďka výpočet. Na začátku jsem horlivě pracoval a zapomněl jsem podtrhnout otázku. Takže k tomu se teďka ještě vrátím, protože vidím, že ji potřebuju tu otázku podtrženou. Takže, okolik let je Petr mladší? než babička. Ještě, že jsem si na to vzpomněl. Tak, ano, hledám tady ten otazník, ten rozdíl mezi tím vyšším věkem a nižším věkem, takže samozřejmě od vyššího věku, od 60 let, odečtu ten nižší věk, minus 10, a zjišťuji, o kolik je Petr mladší než babička. Rovná se 50. Je o 50 let mladší. Tak, vracím se k otázce, když chci tvořit odpověď. Petr je o 50 let mladší než babička. No, tak to jsem zvědavý, jestli se mi to tam vejde celé. Uvidíme. Takže začínáme. Petr, velké písmeno na začátku, je to jméno a začátek věty. Tr. Tak a ze spoda. P. Tr. Je. O. 50 let. 50 je o 50 let. Mladší, hele, mladší. M, mla mlad a ší. Mladší než babička. Hm, tak to se mi sem nevejde. Takhle to dává smysl. Není to úplná odpověď mohla by být ještě lepší, ale lepší, lepší, takhle kratší, než abych to tady psal mimo ten řádek. Teď jsem zvědavý na to řešení. 50. Tady dopisovali let. Let není úplně jednotka, takže to tam nemusí být. My si to pamatujeme. V odpovědi to musí být. 60 minus 10, 50. Dobře. Petr je o 50 let mladší, dobře. Tak a teďka znázornění, jo, tady by se klidně ještě hodilo dopsat, co jsme vypočítali. Fajn, takže teďka se puste do řešení slovní úlohy vy a třeba píšete tak malým písmem, že se vám to sem vejde.